Toto je žlutý míček pro AJ Fanzila z Jihoafrické republiky. První start ulil, tudíž je potrestán tímto terčíkem a teď v ohrožení jsou všichni. Jeden špatný start a je tu diskvalifikace. Toto je Keron Clement, největší favorit běhu na 400 metrů překážek. Tak uvidíme, jak se povede start. Od první dráhy Makino Buckley Jamajka, druhá dráha Issa Phillips, jeho krajan, třetí už vzpomínaný LJ Fanzil, Jihoafrická republika, čtvrtá Keron Clement, pátá Danny McFarlane, ten si také vede nejlépe a už stáhl ze šesté dráhy Rubena McCoye, v sedmé dráze Polák Plavgo, osmá dráha Keron Bennett a tady už máme posledních 150 metrů, nejlépe to vypadá pro Dannyho McFarlanea, ale také velmi dobře běží ve druhé dráze Issa Phillips, AJ Fanzil už odpadá a teď se pokusí finišovat Keron Clement, tak uvidíme, dotahuje se na Dannyho McFarlanea, ale tady zadrobil, tak to je velká škoda, ještě se pokusí v cílové rovince a je to tam, Keron Clement nakonec přesprintoval Dannyho McFarlanea, tohoto 36letého Jamajčana. Třetí skončil nakonec Issa Phillips z Jamajky. Tady ještě jednou doběh 400 překážek. Tady to zadrobení Kerona Clementa, ale nakonec skvělý finish. Čtvrtý potom skončil Makino Buckley z Jamajky. Pátý, tady cílová fotografie, vše potvrzující, na pátém místě AJ Fanzil. Šestý Plavgo, sedmý McCoy a osmý Bennett.